Zdravím vás všechny a zároveň vítám u nového videa v roce 2018, ve kterém si ukážeme, jak si jednoduše vytvořit odřeniny. Budeme je tvořit pomocí chippingu a jak na to si ukážeme teď. Takže už to nebudu dlouho zdržovat a jdeme na to! Takže mám tu svůj testovací model, to ze stavebnice Focke-Wulfu od Eduardu. Nyní jsem si na něj nanesl už základní barvu Mr. Color Surfacer 1200, kterou jsem ve 3 vrstvách jemně nanesl, a my si teďka nastříkáme stříbrnou barvu všude, kde budeme chtít odřeniny. My budeme teďka hlavně dělat odřeniny u kořene křídla a malinko si jich uděláme na nástupní hraně křídla. Stříbrnou podkladovou barvu se používá tmavá aluminium, což je hliník, nicméně já hliník tu nemám, mám tu jenom od Mr. Coloru Silver, takže použiju tu. Naneseme si ji v jemných vrstvách, následně naneseme chipping a následně barvu a tu barvu potom budeme loupat. Takže já si jdu namíchat stříbrnou, ředím ji originálním ředidlem od Mr. Color, promíchám ji pořádně pomocí zacpání trysky. Takže stříbrnou barvu máme ji na místech, i trošku jsem přesáhl, kde ji budeme chtít, a teď ji necháme zaschnout a potom na ní naneseme chipping. Takže stříbrná barva už nám zaschla a my si teďka naneseme chipping. Já používám chipping od Miga, který nanáším pistolí. Promíchám ho pořádně. Chipping v pistoli hodně prská. Ničím ho neředíme, jenom pouze 2 vrstvama jemnýma naneseme na stříbrnou barvu tam, kde budeme chtít, aby se nám vytvořily odřeniny. Takže 1 vrstva. Vrstva druhá. Tak, chipping teď necháme zaschnout. Takže chipping nám už krásně proschl. Máme kompletně suchý ve všech částech. Nikde nezůstaly žádné kapky. A my si teď na křídlo naneseme barvu. Já jsem si vybral barvu, nepoužívám to podle toho, co na tom letadle má být, ale mám dark green od Mr. Coloru. A pod úhlem 45 stupňů budu barvu na křídlo nanášet. Takže zelenou barvu máme v jednolité vrstvě a my ji teď necháme pořádně zaschnout a následně se vrhneme na samotné odřeniny. Budeme je dělat tam, kde jsme si nanesli chipping. Zde si ukážeme, jak to vytvořit pomocí štětce a ukážeme si ještě další techniky. Takže počkáme, až nám to uschne a potom budeme pokračovat. Takže barva už nám zaschla na křídle. Nyní pozor, jakmile je chipping pod barvou, to znamená, že se může lehce sloupnout, pokud budete maskovat kamufláž. Proto je dobré vzít si pásku a co nejvíc ji jakoby ošmatlat, aby nedošlo ke strhnutí, a se vším pracovat velice opatrně. Nicméně, jak teda na odřeniny? My si vezmeme trochu vody a místo, kde budeme škrábat odřeniny, navlhčíme. Máme navlhčeno. Teď si vezmeme párátko
a jemně budeme tvořit odřeniny tam, kde chceme. Takže vidíme, že pomocí chippingu se dají krásně dělat odřeniny. Vylezla nám spodní stříbrná barva, nicméně chipping teďka stále pod tím je a stále je nutno dávat pozor na všechno, co teďka s tím povrchem budete dělat. Zalakování nepomůže. Odřeniny lze udělat i štětcem, stříbrnou barvou. Já na to používám barvu od Revelu. Vemu si tenký štětec, namočím mírně do barvy. Takhle by byly odřeniny pomocí štětce. Poslední technikou jsou akvarelové tušky a tou si jemně stříbrnou barvou můžeme udělat odřeniny také. Nicméně je to už technika spíše na doladění. Takže to by byly naše odřeniny. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že vás nějakým způsobem bude inspirovat další práci v modelaření, v tvorbě patiny modelu. Nicméně místo chippingu můžeme použít i lak na vlasy. Není to až tak spolehlivá metoda jako ten chipping, nicméně dá se použít. Používal jsem ho například u té 34, co jsem dělal v zimní kamufláži. Nicméně doporučil bych spíše chipping. Takže můžete mě sledovat na Instagramu, Facebooku, YouTube. Jsem tam, pravidelně tam přidávám svoje práce na Facebook a na YouTube nejvíce. Budu rád za každý váš like, za každý váš odběr na mém kanále YouTube, za jakoukoliv podporu, kterou mi dáte a kterou mi dáváte. Takže přeju vám strašně krásný den, mějte se krásně a příjemný modelaření. Čau!